tahle vernisáž a vůbec tahle výstava je vlastně jednou částí cyklu Fotografové až na půdu, který tady v letošním roce máme po celý rok. Navazuje na výstavu Lukáše Víby, která tady proběhla v minulých dvou měsících, a kromě této výstavy nás potom čekají ještě další čtyři. Přesně tato výstava je ta správná tady na to místo, jak jako geograficky, tak i místně do toho zámku, protože nevím, jestli úplně bude zajímat ty místní, ale že možná bude zajímat ty, kteří přijedou z blízkého pohraničí, protože se jich to vlastně hodně týká. To je prostě jak skvělý, že se to prostě, jako, to je paráda, jo? To je jako každý, kdo tady prostě bude mít v budoucnu nějakou výstavu, tak si myslím, že to sem perfektně jako zapadá. Jsou to vlastně zaniklý vesnice a mně se strašně líbí ten nápad, jak vlastně mizejí i na těch folií, že jo? Když se trošku zhasne, tak vlastně jakoby tady nejsou. Trvalo mi to 2 roky, než jsem ty vesnice nějaký obešel, bylo jich daleko víc, ale vlastně druhá fáze k tomu byla, že já jsem vyfotil ty vesnice, ale no, je to trošku v tom popisu, ale vlastně hledal jsem, ke každé té vesnici jsem hledal někoho, kdo v té vesnici bydlel. Bylo to jedno, jestli to je Čech nebo Němec, prostě bydlel tam nějakou část svého života. Druhá část, to jsou fotky, který vypadají trošku, jak se tomu dneska říká, jako produktový fotky, jsou to prostě věci. A tyhle ty věci jsou, na rozdíl od toho, co mizí, tak to jsou věci, které tady byly zapomenutý a vlastně v takovém zvláštním kontrapunktu doplňují tu prázdnotu těch krajinek. To jsou vlastně fotografie, kterým se říká, že jsou to vlastně sudetský poklady. No asi poslední roky se nachází poměrně dost v uzovkách sudeckých pokladů, kdy i x let po odsunu původního obyvatelstva se nacházejí věci, které oni se tam jako schovali.